Takže na další chyta je Black Dragon CZ, já vás zdravím u nového videjka a máme tady Dotu 2 a se tady s mýma dvěma dobrýma kámošema, jedním je Foxdox aka Yozi.cz a Tomus.cz. To lidi. To musí je Tom je poprvé na videí, nějakým ta, u nějakého to videjka. Takže můžeš to Foxy zapnout, zapni to. Vůbec nevadí. No tak něco povídejte, tak není nuda. No tak. Loaduje se to. Já se zjistím o toho životku. No jasně. Dobře, počkej, jak se jmenuje ten hrdina tyvo, kterýho chcu? Teplouš. Ne, dopi, hej, rozkný shot, ne. Zabil. Počkej, kurva, nepadej. Tady suchat. Lunu nechcu. Jdohaj, moje Luna. Mámo. Já jdu za Bounty Huntera. No, tak to je v prdeli, vole. Ne, to si nebere neviditelného šmejda. Beru. Ty, ne, nebereš. Máš ne, Lunu? Nebe. Ty vole, máš ne, Lunu, neber. Tak chceš víc. Ale, hele, nechte toho, jo. Jsi se mnou, tak máš být snad se mnou, ne? Tak si, jak jsi s tebou? Nejsi se mnou. Aha, tak si. Ježišmarja, Foxy. Ježišmarja, mám hustý zadek, kámo. No Luna, tak riziko asi, že má Luna pěkný zadek. Tak můžeš se pak pokochat. Nebo já se pak určitě podívám. Jinak jde mi to na 60 fps zatím, takže dobré. Tak 3, 2, 1 a jeden. Jeden. Play. Brr brr. Píče mi to jako, jak já se znám, píče mi to zase vyhodí. Bo. Lolo. Dáme si toto. Top, jdeš se mnou. Počkej. Já si vemu toto. Dělej nube. Já už jdu. To počkej, já si ještě koupím. Kde to je elixir tady? To bude fail, pojď, tady to video. Pojďme. Počkej, já si koupím taky nějakou tu trávu. Počkej na mě, no dobrý. No můžem. Počkej, půjdem spolu nebo půjdem rozděleně? Půjdem rozděleně, protože chci nějaký XP. A ty mě budeš se do toho... Jo, dobře. Budeš mu do toho míchat. A budeš mi do toho míchat vajíčka. Ježišmarja. Na pánvi pečně. Na pánvi. A s máslem. Jeeeeee. Okurčička navrch. Kamo, to je fakt pohled, kam bys to viděl. A jako už by mohli ty minioni. Ne, já jsem neviděl. Má 40 seconds ještě, ty vole. 40 seconds. Jak toto video bude celkem krátké, asi na 20 minut to vidím. No a to vidíš tak na 10, že mám to vole rečkvit na 40. Hej, nebože ty vole, já od 10 končím, takže nevím, bude to taky asi jen sekvý. Takže to máš 29, 20 minut, no? No asi tak, to bude 25 minut. No takže to bude kousek videa. Kousek kdy to bude. Hele Tome, nestěžuj si jej. Ne, tak třeba víš, třeba ti dobijeme někde do začátku. No. A jo vlastně, já jsem sám. Takže já myslím, že to nemůžeš, že tady Láďa není, že jo? Láďa je punčocha. Myslíš tu filcku, jo? Nejaké. Filcka. Chudák až... No, radši nic dáš. No. Chudák. No a už to. Čím, že bude tady. Na medu. Kemper. Možná to nebude slyšet, ta moje máma v pozadí. No my se mu slyšel, nevadí. Když tak, to nevádí. Každý super, každý máme svoji dráhu. Aspoň se robí dobře XP. No, to je fakt skvělý. Počkej, za chvilku já tě zabiju. On je silný, chápeš to? Tak já jsem na něho chvilku hrál, no. On má celkem... dobrý kouzla. Já mám lepší. Silné ability má, ano. Agility. Ability. Agility, more. Agility. Agility, pole. Ne, agility. Ability. Agility. Agility mám agility, taky. To, no, oh agility. Oh my god. Dve, pletete mě do prdele. Shut the fuck, vole, teď hraju, nevidíte? No, vidím úplně hovno. Já už to tady level. No, jasně. No, jasný. Oh, nevěc, vole. No, dvojka, vole. Skecáš, vole, čtvrtej. To vidím, ne? Ale, jak toho, čtvrtej. Už mám desátej, hele. Jaký máte útok, já mám 100 000 plus 100 000. To je to, já mám víc. Ale já nebudu lhát, budu mluvit pravdivě.
Takže já mám útok přes 142 plus 840 tisíc. Tak to už je tak stovka, ne? Co, level? No. Tady jde jenom 25. Neříkej. Aha. Ej ty vole, on zase někam ten Bounty Hunter teďka utekl, ne? Bounty Hunter bacha může být neviditelný, jo, on to bude využívat, socka jedna. Já ho nemám rád, toho Bounty Huntera. Víš co, on zautočí na tebe a potom se úplně rychle. Jo, já ano, vlastně když má tu... You don't say man. No? Što? Pojďme, tak už to začíná pěkně. Kluci, máte taky čtvrtý level? Ne, já už mám 25. Já jsem nějak začátku hry, dobře. To jsem chtěl vidět. Jop. No. Tome, nespí. Tome. Spí Tome. Já? Mám matka vlastně kusí, bude teďka mít zase, ale... Ty vole, já podám jist, vole, mám. To je pohoda. No věž vole, zase tady kosí. Kosí. Tvoje kam zderl? Kdo? Šel na houby. No už tak asi vidím. Tome! Tvoje asi jste pochopil, že tady není, že jo? Teď hraje vole, jak tady nemůže být. Tož... Já nevím. Jestli mu ta mamka něco říká, jestli si byl mikrofon, nevím. To je troll. Ne, moc. To už mám pětku. No taky. A co? Jo, jenže už mám útek 62 plus 14, takže jako, víš co? Jsi dobrý. Já jsem ještě nezničil, to dělo. Hergot! Jo, oni tu věž už mají z půlce, skoro zničenou. No, že hraje, nehraje vůbec. Ne? Ne, ne, vůbec nehraje. To je trénu. Jsem tu, já jsem měl menší problém s maminkou. No to mě nezajímá. My jsme si tam všimli oba dva. Jestli tady jak jsi. Jo. Já tady na tebe křičím jak šulínek a on si tam klidně povídá s mamkou. No tak jako. To ať už příště nevidím. Ani neslyším. Promiň. No. Hej kluci, ty vole, jsem úplně zapomněl, jak se říká posledním kouzlo, tomu šest, na to šestý level. Asi pořád nemůžu vzpomenout, ty vole. Ultina. A Ultina, ano jo, díky. Ty vole! A mě nechcípně, jestli chcípneš, tak mi jebne. Už chápu, proč je tak dobrý, ty vole. Bre, ty jsi dobrý, to pochop. On byl neviditelný, že jo? No. A oh, to je strašná svině, ty vole. Jestli mě s ním budeš zabije, tak no mé... Nevím, vole, no mé to tady rozbiju. Ty do prdele. Nech mě bejt! Nech mě! Pomoc! Ne! Jo, je mrtvej! Haha, lamo! Kokot. Co, zabil jsem ho, to vyšlo. Chtěl jsem ho strapčit ve videu. Ty vole. Ne, to snad ne. Je ti jasný, že už máte skoro ve šprdeli. Tak já jsem kuku nehrál, že jo? No to mě nezajímá. Prostě máš prdeli, tak ti to jenom říkám. Počkej, tak já si koupím, co si koupím, to si koupím. Já už mám se dvě levely, jo. Posílíme si nějak. Tak. To síly si dáme. A utíkáme dál, teďka kam půjdeme. Tome, ty jsi uprostřed? Jsem na medu, no. No. Tom je bramborový řízek s bramborovým salátem. Ty já. To jsem těch velkou blbost. To jo, no, my jsme... Nevadí. Já jsem dneska na oběd jsem měl kuřecí masičko.
šunkou, co jsme objeli obalený a... v těstíčku a s bramborovou kašičkou. To je depsáno. Když jsme to měli okurky, ale ty jsem nejedl. Jedli jste psa. Tebe, že jo? Mají si... co? Ne, já mám tygra. A lunu byste jen tak nesundali. Já si myslel, že máš lunu. Mám lunu. Něco pro ní? Teda proti ní? Ne. Prej pro ní. Ale pro ní už jenom já, takže... Snubní prsten, že? Ne. Moje. Já už mám 8 level a mám 2100 peněz. Závod, co? Asi už se koupuju. To je pěcky. Asi si že ty máš 4000 a potom si koupit to Sank of Yasha. To bude, no. To bude epické. Víš co, budete mít ty šitky ze začátku, já úplně. No. Samozřejmě okay. Potom tě zabije Bounty Hunter a bude mi úplně hovno. Bounty Hunter mi může být za prdel, vole, to vyhraju. To jdeš si, tyjo. Tak to jo. Máš něco proti němu? Ne, akorát mi, že... No měl jsi něco mít proti němu, ale takhle by to ne... Zase je tady, vole. Abych ti pomohl, jestli chceš. No, ty vole, než dole... Zabíjel! Do ty prdele. Vole, zmizel! No, to je cheater. Ty vole, zase sem leze. Jo. Ty vole. Pecka. Shit, motherfucker. Ale tomu jsi to dostává. Počkej, až tam přiběhnu, já bych totálně prdeli. To bys nevadí. Tak já nemám equip. Čekejte, já jdu na záchod, jo. Nejvíc, jo. Se nikam chodí. Uchodí víc, jsi normálně. To, že víš, při natáčení to vždycky jde tak. Ty vole, zase čo, někomu tady zvoní mobil. Ne? Komu asi, vole. Šiške babovi. Pojďme. Hej kámo, já mám 8 level a furt jsem si nic nekupoval ještě, víš co? Já už jsem si koupil jedny díky. Ty vole, já. No. Jo. Fíha. Já koupil, řekne, let's go. Let's go, everyone. Ty vole, tak to... Ježišmarja, ty. A tam hodím toto. A další Bounty Hunter. Tady máš klona, vole, porad si s ním. Ne! Yes. Ne, ty vole! Ne! Rychle, ach jo. Ty si chcíp, to si děláš prdel, ne, já to seru. No. Ale já jsem ještě neumřel ani jednou. No, protože to ty bude ani ještě jednou navlezu. Že expojím, ať by na mě naběh, tak dám ulti, no je v prdeli, protože už mám na druhé level. Na první, vole. Ty čuráku, musíš to vykecat? No, on je debil normálně. Nevadí, mám ho rád. No, to je úžasný. No, ale to kouzlo to prvního napojím, takže ti to vezme na rovnou 300 a pak ulti, no a už jsi v prdeli. No, to je viditelně. Ty vole, to si ještě... Nevím, jestli to stihneš. Jo, už můžu. Dobrý, tak mám jednu jašu. Ještě si vezmem toto. Ty už máš jašu? No. O, nějak rychle. Bože. Yes, my lord. Tady je ten bounty. Tak si mi rozpadá ta věž úplně, ne? Jo, počkej, ten bounty... Já jsem měl ale toho Rickyho. Ten je trošičku jinak. Mrika, je to stejný. Akorát když máš tu ultimu, tak můžeš být furt neviditelný. To je docela takový... No, je trošku jakoby hack. No. To je OP. Je to hodně OP, no. No. Že on ještě úplně FS rychle, víš co? A potom jsem mu to úplně rychle zneviditelný, tak... Další věž dole. Nice. Tam tu starou už mají propouranou celou. Ještě mi chybí 5000 a budu mít Sank of Yasha. 5000? What the fuck? Stej porazivý stranovi mi to dalo energii. Má výhodu tomu na žona, když hodí ten svůj kotouči, že se to rozdělá, že jo? Ty vole, a zase je tady! Co se rozdělá? Houby se rozdělají. Houbičky, mám ráda! Já už mám 10. level. Kde seš ty vole?
tě můžeš sejmout. Mě, proč mě? Ne, tady to, Bounty Hunter. Bounty Hunter. Hej ty vole, co děláš, to je moje místo. A už leze za mnou, už jsem ho viděl. Tady je. Cože? Proč mě ho vyžrál, kurva? On to ultra má strašně silnou. Kdo? Ty. Co si tě ani nedot, kvole? Absolutely, ta Luna, to je prostě yes. Můj epic character, bitch. Tak epic character. Také na čase si koupit můj item, který je... Já vím. Sank of Yasha, takže jako, no, když bude pršet, tak jako možná. Tak. Ale jako já vám teďko řeknu, kolik mám energie, takže 758 života. A hned si to vemu, tak vám řeknu, kolik budu mít. Takže, abych byl přesnější, tak mám přesně 1000. A jako, že dobrý nám, no tak jako. A kurva, Bounty Hunter, já už zrám. Já mám málo životu. Můžu pomáct. Bacha, jde za tebou. Já jsem si ho všiml. To je dobře, že jsi mě všiml. Běž! Utíkej mu, vole, on tě zabije tě! On tak ne. What the fuck? Letím tam, rychle domů! To běž jako do zmrdela, ne? Dá to mé, ale já myslím, že ti to půjde, jako že jsi ho vybral. Či to jsi s ní nevybral ty? Jo, vybral. On se vykoupil ještě. Čivak tam hned tam běhne. To je nějaký boháč, ty vole. A ne, on si jeme invisible. Já, promiň. Teď moc nejde. No všechny nás to zajímá. A tralala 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 tralala. Visibility? Oh shit. No, všichni nás těší, že to máš. Ježiš, to je tak trapný. Kam jdeš, proč sutek? Já? Ne, vole, on. Pojď na fight, ne? Jestli se nebojíš, pojď. Já víha. Tak to bude fight. A to bude fight 2012. To jo. A teď... Čau! Aaaa, to nenávidím úplně. Tady porazím strom, abych měl víc energie. Jak pojď, si, ne? Jak si ten strom porazil, ty vole? Normálně, já mám takový toho hovadinku, že ti to dá 100 energie, když zničíš ten strom. Jo, to je to tango. Tango. Ale ten, to je to tango. Zelený list, a už po mě rebuzerant, jsem ho viděl. Pojď, ne lamo, pojď! Zelený list, a podzim se musí sklidit zelený list. Jo, nějaký rychle, ne, zkušíš. Podzim se musí sklidit. To víš, to je. Do prdele, vole! To na sere, takový troll. No to je troll, vole, to je vole. Já! Už jsme uvěř, že? Ježišmarja, co tady děláš? Dáni. Mě už to nebaví. To je takový divný, když jsem sám. Takový... Ty chtěl být sám, vole. Chtěl jsi být sám. Tady ta postava je taková... Kdyby jsem byl já sám, tak vás všichni sejmu. Ne, tak tady ta postava na takový to volání, že prostě ty řekneš, jo, jdem do něj, tak tě to... Jakože třeba, když tam ještě někdo u tebe, že jo, aby ti pomohl. No, když si s ním volám třeba. Jo. Když jsme dneska hráli to, tak jsme si to dávali úplně. Nás zpomalil tam to druhý zapad. Tak já jsem vlastně... No, Foxy to nějak moc nedával, no, dneska. To je protože ty vole... Já vím, že jsem měl krystalový. A mám větší útok než ty, tak držu. Kolik máš útok? 104 plus 42. No, tak to a mám jednu věc jenom. Vlastně dvě jenom. Tak to máš, tak to si se ještě, že? No tak vidíš, tak tady nemekte, já nech toho, jo? Ha! Zelený list. To bylo, co to je vlastně zelený list? To bylo někde? To je marihuana. Do pít!
Kámo, on je za tebou, já jsem ti to jako chtěl říct ještě před, ale... No vole! Konečně jsem ti to vynahradil. Jestli jsi ti zmrde, já jsem tě viděl, jak jsem to viditelnil. Ty čuráko, pojď sem! Tak, fíha. Pojď sem! Kurva, ona moc rychle blokuje mě, ty... Jo, píč! No, už je prdeli. Nevádí. Co zprávy? Co zprávy? Co se zpráví? Tak. No, tak já si udělám takto. Ty už jsi 12, jo. Já taky... To víš, kurva! Mě pozoruje... Že by tam... Že by tam buka? Ale... Ano, dobrý, já. Já jít se mi směje, no. Však na tebe jednou dojde. To je jasné. Ej, Foxy, ty máš zatím ani jedno zabití, ty vole. Nemám, no. Protože jsem už tě nepotkal, nebo potkal, vole, a vždycky jsem jist neviditel, jo. Když to je výhoda Bounty Hunter, on... On že právě, že nikdy na mě nezviditelný, on vždycky se zviditelný a letí na mě. Krásně, že ty jsi takový cíl. Já. Že jste u sebe, bože můj. A můj bože, já jdu zítra k zubařovi, to bude úplný masakr, ty vole. To bude troll. Masakr metrovou pilou dvě. Yes. Aha. Máme další věž? Počkej, nech ho trošku, hrajem teprve 18 minut, říkal si, že mám hrát 20 minut, tak nem do něj. Ty vole, ne ten Bounty Hunter, já ho viděl. To je svině. Já ho viděl. Kam jdeš? On mi vždycky zdrne. Hajzle, kde jsi? Kde seš? Já jsem pe... Kde? Je tamhle. Kde? Do píčovi, tak zase. To se nedá, vole, on je moc rychlej. Už ho vidím. Ne, nevidím. Počkej, on kurva, je za mnou! Za tebou! Yes. Cože? Už jim říct, proč jsi mi ho nenechal. Já nemám nabitý kouzla, víte co? Já tě jedu zabít, vole, to vypadá jak debil ve videu. Jak mi ho, kurva? Píči, vole, koukni na můj útok, vole, ču na můj postavu, jak jsem tuning ban. Ty vole, zpátky. Ej, já si musím jít pro zdraví, ty vole. Já jdu zpátky, jdu do základny. No, já tě budu krýt. Jsi rychlejší než já, nejde. Já jsem cheater. Tak to je asi kvůli tomu, že ty máš ty grá boty. Je, mám. Teď? No, ale zatím. Ty jdeš na bose, jo? Já si myslím, že už jdeš na bose. Na bose nejdu, devil, bych ho nedal. A i tady Bounty Hunter, tady Bounty Hunter. Tady mi ho. Já, ti utekl. Jo píči, já to seru, vole. On se zneviditelní vždycky, to je o ničem. Pojď normálně na fight bez neviditelní, pojď. Kdo z toho sváně? Tak ty pojď bez toho, bez kouzel. No, to si uhádl, vole. Bez kouzel. No, tak pojď. Pojď bez kouzel. Ale ty taky žádný koz nebeš použít, ne, prostě jenom boj, jenom prostě. Budu to běhá házet jenom tamto. To mi nechce. Tak pojď, dělej, jenom nebe, pes neviditelný, prostě, počkej, já vyčistím tu, ty sráče. Jsi skvělej. Ještě si vezmu, tak. To je tak trapný ta luna, to je trapná luna. Nebaví mě ta postava. Dostal jsem ho. Zničíme ho. Lidi, nejsem žádný noob, jo, jen abyste si mysleli, že prostě tahle mapa mě nejde. Ty tě tady jenom jedna, vole! Ale ne, já myslím jako tohle kolo, víte. Ale nevím, mluvíš se. Tož on je sám, jo. Já on chtěl být sám, myslel, že nás porazí, ale on tak jako, víte co, no. Já jsem chvilku lávkoval, protože tady byla máma, že? Jak se vymluvá? Víte, jako to není tak moc dobré. 15 level, ty vole, ty sráč.
Když ho máš 15. Tak se vyměníme. Já mám už... Ne, ty... Hej, když já mám... Když jsou u tebe, tak já mám už 200 damage. No, protože mi to... Se tam to kouzlo přidá. Fakt? No, protože to přidává, no, to kouzlo. Máš aulu. Ty no. Vole, Bounty Hunter. Nech toho. Jdeš domů. Hej, ale tady to prostě je tady to. Hej, já si vezmu taky tam ten blesk. Jaký blesk? No, on ten, jak jsi mě užíral 400. Jo, tam to, no to už ještě teďko celkem hodnu. No to je, když to zbušíš. No jasně, já už vím, proč jsi mě dal, protože jsi 14. Kdo? No, ten. Ten. Mára. Já jsem to asi posral, to nemačí. Mára, marihuana. Mára má velkou hlavu, jak by to... Ne! Aj ty vole. Hej, já potřebuji pomoc, Luno. Tak vypadni od tamtud, ne, proč tam lezeš, když víš, že se teďko spavnul, vole, zabije tě. Už jde po tobě, kámo. A kurva. Jde po tobě, znásilní ti prdel, znásilní ti prdel. Ty do prdel. Ne! Ne! Sabo! Já! Nemáš záč. Já si přidám APčka. Tak. Dobrý? Tak to nehoší, takhle to nepůjde. Rychle pojď to doničit, musíme už ukončit video. Máma už chce, aby se nejistěl spát. Tak já vás nechám. Ok, tak to doničíme. Já budu koukat. Tvá záchrana na konci. Já chci zkoušet tu píčovinu, co jsem si koupil. Ona jde do mě, ta ve svině. Musím jej rychle zničit, nebo mě zabije. A prosím tě, to nezabije nic. A kurva. Hej, 3 litry mám na konci, ty vole. Jsem mít druhou Sancho. Ještě spojovat, pojď, kámo. Ty vole, kde ten hajzl? To je smrt. Ty vole, mi zabije ty konci. Foxy, znič to, ty vole. Drž hubu, já ti ho zabiju. Dobrý, mamo. Nevadí. She's not bad. Já už si myslím, že můžeš ukončit, protože už jsem to prohrál. Ne, ještě musím vidět konec. Ještě musím vidět konec, jo. Ty vole, rychle, Foxy, vole, donič to. Se s tím sereš. No jasně, vole. A už to je. Tak dobře, páni a dámy, takže my jsme skončili kolo, vyhráli jsme s Foxem proti Tomášovi, ale to se nic neděje, budou další díly, že jo, Fox? OK. Takže děkuji, že jste si podívali na video, určitě olajkujte a komentujte a tak dále, znáte to. Takže... Kutitě. Čau u dalšího videa.